Maminka říkala, že by vás taky ráda dneska pozdravila. Takže řekni dobrý den. Dobrý den. Jak se máte? Když máte. Tak. A my jsme se naučili takovou říkanko písničku včera, že? A my vám ji chceme zaspívat. Tak, poslouchejte. Šli tí opice do polodnice, do jakého patra šli? To nám povíš, rumitý! Že jo? Ne, to vám povíš právě ty! Tak, to je jedna. Ještě umíme jednu a to vám zaspíváme v druhém storičku. A tohle už je jedna písnička, kterou jsem ráda spěla, když jsem byla já malinká jako Ruminka. A on to si trošku větší, tak. Foukej, foukej větříčku, zhoď mi jednu hruštičku, zhoď mi jednu nepověd, budu sladké obě dvě. A ještě, co mi na to? Líbilo se vám to? Ještě jenom? Svíčí opice. Zajíček své jamce, to se hodí na Velikonoce. Pojď. Zajíček své jamce sedí sám, sedí sám u božáčku, co je ti, že nemůže skákati. Chudě skoč a vyškoč.